Takže vážení přátelé, dalšího cestování po Čechách. Teď jsme v Ernparku Zruč, Senec u Plzně. Jdeme se tady podívat na unikáty letadel, vrtulníků a podobně. Na tom videu je to úsilí 30 kg. Ty bedě. Takže vážení přátelé, tohoto druhého videa z Ernparku Zruč, Senec u Plzně. Tady máte možnost vidět průvodce vlastně leteckou historii, co se týče tryskových letadel i vrtulníků. Já si myslím, že ochutnávka z tohohle nádherného parku, který je soukromý, si myslím, že stojí za to navštívit. Je to tady ideální i navštívit to s dětma. Já si myslím, že za těch 200 korun nebo i kdybyste dali více, tak to stojí, protože nikdy se k letadlům jako MIG a podobně provozním nedostanete. Takže aspoň u těch letadel, které jsou neprovozní, tady vystavený, jo, exponáty, tak to stojí za to. Jsou tady, je tady legendární MIG 21, takže se na to můžete tady podívat. No, jenom taková ochutnávka na dormtu těchto dvou nadšenců. A no, tady můžeme dát tohle. SU-7 stíhací bombardér. No, rozpětí, délka, šířka, hmotnost a tohle. Dozvíte se tady i povídání k daným letadlům. A zde majitel, nadšenec z tohohle muzea, vás tady uvítá. Dostanete se krásnou vstupenku a myslím si, že peníze, které do vstupného investujete, tak těmhle dvou mladšencům pomůžou. Takže za mě cestování s Tomášem na Action Avion. Já se nemůžu stěžovat, protože jsem měl až od mladý Boleslavy kvůli tomuhle do Plzně. Akorát je tady menší parkoviště, otevírá se plus minus kolem 10. hodiny, takže ideální na zdejší návštěvu. No nic, já se s váma loučím a jdu se věnovat prohlížení exponátu, protože si myslím, že věnovat se jenom videu, no, prostě Ernpark Zruč, Senec u Plzně to jistí. Takže pokud pojedete na Železnou Rudu a podobně, zajďte sem, stojí to fakt za to. Takže se mějte, jo, zdraví vás Tomáš Keller z Ernparku Zruč, Senec u Plzně a já se jdu kochat za Action Avion.